Úsměvy a vtípky, kdo zapomněl přes prázdniny bruslit. To nevím, to uvidíme teďka, až přijdu na ledy, jestli jsem ho nezapomněl. Nějak se s tím musíme poprat, první týden bude těžký. No? A první vteřiny v této sezóně na ledy. Tam tady do počítu má tyrery, tady sem půjde modrá, tady sem půjde bílá, každý si vezmete svůj čotou a budete si to vypichovat. Na brněnský led dnes poprvé naskočili hráči v sestavě pro letošní rok. DRFG Arena tak uviděla nové tváře. Kromě amerického forwarda Petra Millera, třeba i posilu z KHL Lukáše Kašpara. O rozhovor s ním se mohli novináři strhat. Novinky si ale připravili i služebně starší hráči. Například Marek Langhammer si nasadil svoji nově pomalovanou helmu. Já jsem tam moc letos nevymýšlel. Dal jsem to do Boré v Komety, nějaký hvězdy, znak tady a krokodýla a šály vzadu. To je trošku jako tetování, že? A to mám místo toho, takže někteří kluci si to malujou na kůži, já si to maluju na helmu. A některá poprvé zažila i kabina. Slovenská posila Jurej Mikuš si tu dnes třeba poprvé zašněroval nové brusle. Keď jsou nové korčo, tak se to utěhuje trošku jinak, jako už keď jsou trošku zmeknuté. Potom to už sa musí viac, aby držali lepšie. A jinak to není žádná alchymia. Každý si to utěhuje 500 razy za rok, tak postupně to vychytává. A také prozradil, jak si vybral své místo v kabině. Mi to tu přišlo také vhodné, dobrý výhled na celou kabinu a blízko k stolu s pitím, takže to je nejdůležitější. Tréninky na ledě i mimo led pokračují dál. Nejbližší přípravné utkání se hraje Kometa již tuto sobotu, kdy zavítá do Třebíče.